Prudké zdražení energií pocítili kromě jiných i úřady. Ministerstva kvůli vyšším fakturám za plyn a elektřinu upravují rozpočty a odkládají některé projekty. A s platbami musí pomáhat i svým příspěvkovým organizacím. 4 budovy pro představení, 2 areály pro sklad a dílny a taky jedna zkušebna. Celkem 7 staveb spadá pod největší tuzemskou scénu Národní divadlo. I přesto, že si částečně energii sami vyrábějí solárním panelem, platí milionové faktury. Rozdíl mezi loňským a letošním rokem odhadují na 50 milionů. V loni, a to jsme mnoho měsíců nehráli, zaplatilo na energiích 30 milionů korun za celý rok. Ten odhad pro letošní rok je 80 milionů korun, přičemž elektrická energie nám stoupla 2x zhruba ta cena a plyn 3x. Skokové zdražení řeší i ve Filharmonii nebo v Národním muzeu. Ministerstvo kultury, pod které spadají, hledá kvůli tomu v rozpočtu desítky milionů korun. Cílem je to, aby příspěvkové organizace samozřejmě nemusely kvůli vyšším nákladům na energii jakýmkoliv způsobem omezovat činnost. Nárůst cen energií v posledních týdnech řeší většina úřadů. Třeba rezort dopravy počítá s tím, že odloží některé plánované výdaje. Ministerstvo spravedlnosti upraví plán investic, vedení průmyslu a obchodu vyzvalo všechny organizace k úsporám a rezort práce pokračuje už v nastavených opatřeních. My jsme se podívali do výdajů, které se týkaly plánovaných investic, jestli ty investice jsou opravdu nutné, jestli nemůžeme třeba je zafinancovat z některých jiných zdrojů, třeba s odložením třeba jednoho roku, pak jsme si prošli i některé dotační programy. Třeba ministerstvo vnitra má ceny zafixované na 2 roky a proto s výraznými zásahy nepočítá. Podobně jako rezort zdravotnictví, kde díky navýšení úhrad z veřejného zdravotního pojištění stouply příjmy. Podle opozice má vláda hledat dlouhodobější opatření, která by dalšímu prudkému nárůstu energií v budoucnu zamezila. Se podívat na to, proč v České republice je cena energie tak vysoká, proč je to u nás 2x dražší než na Slovensku nebo v Polsku, proč my, když tu energii vyvážíme, a jsme energeticky soběstační, tak vlastně proč musíme tu energii kupovat přes burzu. Občané prostě z toho nemají vůbec nic, z té levné výroby a platíme ji stejně draze jako všichni v Evropě. Já si myslím, že takhle nastavené podmínky jsou špatně a to je potřeba měnit. Státu zrostou náklady i kvůli dopadu dražších energií na domácnosti a podnikatele. Zvýšil se kvůli tomu příspěvek na bydlení, lidé mohou získat i mimořádnou okamžitou pomoc. Firmám se rozšíří program Záruka. Štěpánka Martanová, Česká televize.